Tak utkání, věděli jsme, že bude bojovný, divákům se určitě muselo líbit. Chtěli jsme dneska z Kladna odvést nějaký bod, to se nám nepodařilo. Myslím si, že jsme měli dobrý vstup do zápasu, ale Kladno má silný přesilovky, proměnilo hned první. Pak jsme se trošku hledali v tom zápase a nechali jsme Kladno odskočit na dva góly. No, pak se ta hra přelévala, byly šance na obou stranách. Nám se podařilo dát gól na 2-1 a zase jsme trošinku vožili a vypadalo to, že se nám podaří skórovat. No. Nakonec jsme to nedotáhli. Souhlasím, Slavia byla prvních 5 minut byla lepší, pak jsme hru postupně vyrovnali. Díky přesilovce jsme dali góla, pak jsme přijeli ještě jedno, Irén, a vlastně v druhé třetině jsme přestali bruslit, začali jsme dělat fauly a tím jsme dostali vlastně Slavy do hry a ta třetí třetina, od tu přestávku jsme se trošku uklidnili, začali jsme zase hrát ve třetí třetině to, co jsme chtěli a vlastně už jsme do vedení udrželi.